No, takže já půjdu sem, protože tam je výjezdky. Klepnul, halo, pojď se mnou. Let's go. Další otazník tu mám, proč? Tady? Takže to je zase podzemí někde. Fajn. Move it. Prokrásí se sexy krajinko, přesně tak. Taky jsou taky tvoje pocity. To! Zatím jsou tak, mám moje pocity, že teda na srdce z kamene to nemá ani ty vole, ani jako spaty teda zatím. Ale jakoby má to jeden problém, ono se to nedá moc dobře porovnávat. Protože srdce z kamene je taky příběhový DLC a tohle je gameplayový DLC. Jestli se jakoby chápem, to jsou prostě dvě úplně jakoby jiný, separátní věci, že jo. Tady to předává prostě to, že jo, mutageny a velmistrovskou zbroj a tak dále. A toto je prostě předává něco úplně jiného, no. Jako reálně to možná měli fakt udělat tak, že tyhle ty věci, které to předává, tak je měli dát do té základní hry. Že není vlastně jakoby důvod to lokovat za tu soundem. Oh shit, kámo. Jo, jsou algulové, aha. Taky pěkně dlouho neviděl to ty kouty. Co dělá kurva výjezka na taky debilním místě, ty jo? Ty máš radši hrát streamlinované hry, to člověče podle mě není moc úplně pravda. Tam jde spíš o to, že občas ten děj, který v této hře je, tak se strašlivě do jakoby strašných extrémů větví. A ono to větvení potom občas ne, že by jako nedávalo smysl, ale ono to diminišuje ten příběh. Ty, jak já mám jako kurva jít? A se dá pryč odsud, že jo? Dejte mi prosím follow na můj Twitch Matýsek. Matýsku! Kdyby ti nebylo 12, tak bych to možná udělal. A měl bys jiný nickname než Matýsek, kámo. Imagine člověka, který by ti dal follow na nickname Matýsek. Buď to bude pedofil, anebo úplný mentál, chápeš? Tím bych jakoby začal. Ježíši Kriste, ty vole. Meanwhile Petr Žalout, hele kámo, aspoň ženský věděj, co mají ode mě čekat, když to mám ve jméně, chápeš, vole. Tak. Ver kůň, tady. Plestvý děti, kámo, ty vole, tak už se divíme, že má hajzet tolik diváků. Přesně třeba Peža, to je skvělý nickname, ano. Souhlasím. Do what they summoned you to do, then pack up and go back. Správní úřad Tusenského knížectví. Hledá se. Tak, pardon, to je
Tak. Že bych to kámo přepravoval, že by to možná bylo rychlejší. Já to asi udělám, no. Přesně. Pořád lepší příjmení žalud na žaludek, ale člověče, já jsem na tím docela bádal, ale teda přijde mi, že moje příjmení mi actually hodně pomohlo v mém životě. Když člověk přejde přes takovou tu debilní školní šikanu, tak najednou zjistí, že si lidi pamatujou. A ono to, že si lidi pamatujou, tak dělá hrozně moc. Kdybych já dneska se mohl vrátit zpátky a vybrat si nickname na Twitchi, tak bych určitě měl radši nickname žalud než CzechCloud prostě. Protože prostě by se lidi pamatovali víc. Tak. To má prostě jako s Fety pilovem prostě, že jo. Fety, haha, je tlustej, lol, ty vole. Pamatuju se všichni, že jo. No. Tak tohle je ten chrám. Mínuseď. Spectre in a place like this, behind a wall. Someone must have walled some poor fellow up. Spirit can't rest in peace. What the fuck? To byl duch toho zaklínače? Asi evidentně jo. Ty krás, to se zdá fakt lek normálně třeba jako jo, z toho. Spirit won't rest in peace until I bury the remains. Some sort of organ in the first chamber. One of them could work. Mám ty koří kalhoty a boty, skvělý. Přemenuj se, ne? Já člověče zvažuji, že bych normálně fakt udělal prostě kompletní rebrand na to, že bych ze CzechClouda zase udělal Čekyho. Protože stejně realita je taková, že stejně mi všichni říkají Čeky. Tam jediný problém je s těma sociálníma sítěma prostě no, že... Jakoby hold, je to tak strašně krátký nickname. Že prostě stejně ty vole i nezískáš jako no. Deník velkého žebráka. A to se prokliká. Mete, prosím, přečti mi to, děkuju. Nebo spíš přelož mi to, já jdu zatím najít, tady je zbytek té zbroje. Už ji skoro máme. Jo. Spousta lidí taky říká Klaude. Jo, to je pravda, no, jakoby to je takový potom těžký, no. No, to je kousek. Mete, jestli to je straška, že dostáš permu, jo? Tak, zase takový big deal to není tohle. Tak, pojďme dál. Tak já se ten dopis, zítra. Just wonderful. Alebo na konci streamu už tak přečtem. Smashed bones. Damn, it was strong. Chudák, ty vole. Nerdová dostala nějaký výhrušky smrti. Já mám i výhrušky smrti chodí každý fucking den. Toto jako není žádný big deal teda za mě. Ale jakoby přečte se to potom, no. Deep prints. Blood. Just trying to get away.
nic. To je kámo zase můj marker. Takže tady stalo ještě něco jiného tím pádem. Damn, ripped to shreds. Chudák zvíře, ty vole. Jo, takže on to pokračuje, tady koukám někam úplně ještě jinam. Jo, to je prostě zase quest v questu tohleto, jo. Co taky kurva politik? Ne, tak já tady kámo jakoby rozhodně neříkám, že výhrušky smrti jsou jako v pohodě, to rozhodně jako nejsou. Jenom prostě ty vole, to že se to jakoby děje, tak to nic novýho. Kámo, ty je normálně lišej tohleto, ne? Snad to tím modelem, že jo? Leší. Leší, ne liší. Come out. I'm not gonna hurt you. No, teda. Děkuji, Farade, děkuji za tebe. Thank you, Sir Witcher. Let Piotr keep you in his care. Si to do té schránky stejně hodil sám, aby ho lidi litovali a dali mu hlas. Hele, Tarpe, tohleto je naprosto upřímně jako jeden z způsobů, jak vyhrát ty volby. Že... Já jsem o tom mluvil včera a já prostě nevěřím tomu, že by obě ty kampaně byly z obou dvou stran ze 100% čistý. Prostě čistě kvůli tomu, že... Ten, kdo jaké dělá tu kampaň 100% čistě, tak to taky nikdy nevyhraje prostě. Ale jakoby oba jsou nějaké věci, které jsou už jako fakt za čárou. To jako definitivně. Vidíte Castel Ravello. All is in order. Náhra. Tak. Mám všechno, odcházím. Dejte mi mojí plesnivou zbroj konečně už. Jo, tak to je u té venice Belgard, jo? Ne, počkat, to je main quest, že jo? As anyone can tell you. Venice Belgard. Aha. Ty zajímavý na tom je to, že ta mantikorská zbroj je taková, že mi přijde, že by to jste schopni jakoby dělat postupně i s těma otazníkama, ty jo. No, interesting. Jednak chápu to teda správně tak, že oni udělali tu zbroj kvůli tomu, aby lidi nemuseli sbírat celou zbroj v základní hře? To většina z nich, jo, okej. Protože teda upřímně jako třeba pozbírat celou tu kočku, to trvalo ty vole fakt. No třeba klidně 2 hodiny bych řekl, no. Kinda. Ne, naše ty potřebuješ ten předchozí, no, ale Manticora je samotná, že jo, ta má akorát jeden level. Ty tady plesníky, Kimory. Je tady někdo, kdo jste viděli Patrikův průchod hrou? Jaký měl on level na konci hry, když dělal 100%? Měl třeba 50. level, něco takový, jo? Já už taky podle mě nepůjdu jakoby o moc vejš, že jo? S tím levelem. Just like the great beggar described it.
chapel Merton visited must be in the cave. Já jsem tady sedl na chvíli. 51, čau Miče, já jsem udělal skoro všechno, jsem 52, jo, takže stejný. Takže vychází to zhruba tak, no. Damn it, what's going on here? Nude women in a cave? Something's not right. Co tady dělají ty nahatý kundy, bože můj, proč? Já chci zbroj, jděte pryč. What the fuck, ale... Když to projdu... Jo, on to pokračuje dál. Beggars here. Must be a test. Do not avert your eyes. Help! Okay. Help a poor soul. Last one. Wonder what'll happen now. Nic. Jo, to je asi otevřela cesta. Jasně, já jsem takrát neviděl. To je asi u Kikimory, jo. Tohle bylo možná lehčí overpower, ty vole. Ježišmarja. Čáva jde. Do píči. Geralt, vem si tu louč, bože můj, to je takový šurák. Bož. Ach jo, ty vole, bolest, no, má fakt to ovládání je taková bolest. Občas. Ty pokračuje to někam. Sem. Jo. Ty kravata, ta ten quest je úplně děsivý normálně s tou. Wonder if it's a relic of some sort. Wow. Went to the light scientific final atonement. Let's look into it. Wonder if it's a relic of some sort. Běž očistné moji zírku. Jo, takže já se musím vrátit zpátky v tomhletom. Dá se tady nějak vylízt nahoru? Nevím tohleto. Já si dělat. Vrábele v lochu, člověče, budeme muset koukám věnovat se víc těm zprávám na tom Twitchi. To je next gen, jo. Když to člověče záleží, jak tomu chci říkat, jako no. Jako budu teďko teda naprosto upřímně a velmi negativní k CD Projektu, jako jo, že doporučil bych vám zahrát si tu hru fakt na DirectX 11. Než na 12, protože opravdu hrozně moc věcí v té hře rozbitých. A lidi, co se koukají na ten můj gameplay od začátku, tak prostě vědějí, že fakt těch bugů je v té hře jakoby zbytečně moc a je to fakt nepříjemné.
Tak, a kde je to očistné jezírko? Jo, takže to je zase na úplně druhé straně mapy, tohleto, jo. Jezdím se klasiku a Next Genem. No, jakoby je, že jo, jako já to teda chápu, takže Next Gen je ještě opravený a jako vybalancovaný. Ale jakoby primárně rozdíl je v tom, že to už dneska se klasika ani nesaženeš, že jo. No vlastně jo, vlastně základní verze je updatenutá, že jo. Jo, je no, takže to je stejně jedno. Ty byla, co to je stalo? Dobrý, tak toto aktuálně skipuju. Já jdu k tomu markeru, který je tady. Ještě dál. Měkýř posílal MOL TV, to je kámo, takže doslova během toho jednoho dne, kdy já tyhle streamu Zaklínače, tak se děje 1000 věcí, jo, skvělý. Já to vám odsuť nahoru teda. No. Vidíš, teďko se děje prostě ty vole pořád něco, takže to je skoro asi jedno. Pojďme. To je skoro zvláštní, že toto je vážně poslední update k Zaklínači 3, který vyšel před 6 rokama. To vážně nebyl jakoby žádný jiný update potom. Tak já moc to máš zamečan normálně, frajere. You saved my life. I shall never forget it. I thank you for saving my life. Filibertovi rozkaz, takže to jsou potom další věci. A, bedničky. Nic. I thank you for saving my life. Before long, you will have to look to fairy tales to find a witcher or knight. Rozumím. Jako updaty byly, ale tohle je poslední co? Poslední DLC. Jo takhle, že oni pracovali na Cyberpunku, takže nedávali potom jakoby nějaký zásadní prostor téhletý hře. No protože Leonidas mi říká, ale že oni zvažovali, že by dělali každý rok DLCčko k 3. A já jsem si říkal, že člověče upřímně, on to možná nebyl dost blbý nápad, tohleto jako jo. To by jich bylo moc tak po 2 letech, to je jedno. Možná po 2, no. Po roce to je asi málo, to chápu. Tak chci svoji zbroj. To už to tomu udělá MMO? Ne, to kámo není pravda. Jako existuje spousta her, které mají hrozně moc příběhových DLCček, který prostě jakoby spavnovali. Tam jediný obové problémy prostě v tom jakoby udělat to tak, aby ta... Aha. Never learn. Why men throw their lives away attacking an armed witcher, I'll never know. Something wrong with my face. Ty bláho, to bylo takových věcí.
Nice place. Pretty as hell. Takže někde v tom jezeře, tak by tam měly poslední části zbrojové. Tak se ukáž, vole. Mám to. Pěsnice. A poslední Mertonův dopis. Reenacted the marked scene, looks like, and expired. Or did something kill her? Wonder what'll happen if I reenact the scene. Mistr nad mistry. Nová fáze úkoru. Zanes nákresy Lagurfovi, aby se mohl stát velmistrem. Jo, takže, jo, chápu, už to chápu. Zakletá máš potenciál na to, aby vycházelo daleko víc DLC, že bys ve stylu Heart of Stone. Souhlasím. Daleko radši bych se zahrál ty menší DLCčka příběhový, než třeba tohleto. Jo, jakoby, podle mě, kdybych se teďko jako měl vzít, tak je to, že tady ten tuso taky rozšiřuje gameplay. Tak by se měl mít jedno takovýhle DLC, který ti rozšiřuje gameplay, a potom mraky takových menších příběhových. A ono je pravda to, že ono to strašlivě potom udrží vývoj té hry jako takový. Protože pak se na tu hru nezapomene na 6 let. Jestli ale budeme úplně upřímný, jo? A jakoby gaming je v oprachách dneska. Já se vsadím, že bude vycházet takhle na 4K, tak těch DLC bude daleko víc. Že to je jistota. To je jistota prostě. Počkej, to je nějaký statek? Zase opuštěný, jo? Oh shit. GG. Snažil se, Dýpek, snažil se. Teďko se léčit jako I'm sorry, what? Co se stalo? Já jsem mrknul a Týpek je mrtvej. Co to je za obtížnost? Je to pochod smrti se škálováním. Ano, je to skutečně tak. Tak podstatě je zpátky. Jak se ti líbí ta hudba? Ta hudba je krásná, ale teda preferuju pořád Novigrad. Tak velmistře. Jestli mi ty skurvisy neřekneš, že chceš 80 000 vole za nějakou zbroj, vole, tak si tu zbroj koupím a pak ti narvu do prdele. To ti říkám teď hned, jo. Takže teďko se tam vlezu. A určitě to nebude tak drahý, jo. What a specimen. Scared by the prophet's words. V této hospodě jsem byl, nebo ne? Zamčeno. Počkat. Výstava do odvolání. Closed? Why, we wrote an entire Nice to eat. From a surfeit of beauty. Give it back! Your tickets remain valid. You must merely wait patiently for the Unbelievable. Nothing special. Když jste koukal na toho bylinkáře, ty vole, že bych já dokázal něco ještě udělat s těma bylinkářema. Já mám vlastně člověče celou alchemii kompletně hotovou, co? Už tak přemýšlím, no. Mně pořád akorát chybí ty 2 žaludky, a jinak to máme úplně celý, no. OK, takže vlastně alchemie taky už je za mě úplně dead, no. Jo. Tak. greetings. Já jsem tady od něj pozbírám tohle ty questy rychlosti. Tak. Any idea where? No.
Vedle toho velmistra je prodejce obrazů. To by prosím vás hlavně řekněte. Managed to find something already. Wonderful. I shall draft a copy. This is good. This at last will earn me the title of Grandmaster. Má historicky dobré storywritey, bohužel programátoři, co mají vytvořit svět, kdy ty příběhy mají být už tak dobří, nejsou krásně, to jde vidět u Zaklínač 2 nebo u Cyberpunku, na co úžasně napsaný postavy, když to nejde dohrát u 2 doslova. Poláci dělají úžasný příběhy a medium gameplay, souhlasím. Yes. I thank you, Witcher. To je dobrý point. Would you craft something for me? Of course. Tak. Bráško. Nemůže to být tak dlouhý. Nemůže to být tak drahý. Prdele. Počkat, ono to zvyšuje i toxicitu tohleto. Šance na kritický zásah a poškození kritickým zásahem si týkají i petard. Vy máte víc alchemistických předmětů? Ježíš, kámo, tak to je nejlepší zbroj. To je úplně přesně zbroj na můj build tohleto. Vemeritový plát. Tak. Takže to jsou. Mantikoří boty. Kalhoty. Kalhoty kapitána knížící stráže, proč to máš 45. level, ty vole? Wow. 45. level. No, tak aby chybí tak může drakovitých, jo. Jo. Tak. Mantikora. Tak, to jsou kalhoty, jo. Kuše je jenom jedna. Jo, takže Mantikora nemá vlastní kuši. OK. Počkat. Necháme meče na potom, jo. Pěstnice. Zbroj. Ach jo, někam chybějí ty 2 meritový pláty. To je v prdeli. Prostě drahý jak hovado, ty jo. Dvemeritový odlitek. Odlitek zářící rudy, ten já potřebuju, že? Odlitek zářící rudy. Jo. To je takový malinký blacksmithing tohleto vlastně, že jo? Když jsem to tak koukám. Možná dokonce ne malinký, člověče. Tak, teďko to byla zbroj, že jo? Jo, takže ta vlečí zbroj také koukám na útok a adrenalin. Ježiš, to je taky OP jak hovado. Tak, Mantikora. Takže máme zbroj, písnice, kalhoty a boty. A teď už nám chybí akorát meče, že jo? Ocelová zbraň. Dvebretový odlitek, zase. 2 mi chybějí. A u toho stříbra... Jo, takže mi chybějí 4. 4x dvebretový odlitek. To kurva je.
Tady. To je nějaký strašně levný, ne? Tohle všechno mi přijde, člověče. Kdyby tady říkal, že potřebuji tolik peněz na to. No, tohle je stříbro. Tak, a potom tady a máme to všechno. Tak, a můžeme konečně dohrát hru. Ty bláho. For good luck on... Jako nevím, no, zbylo by 20 000, jako podle mě docela v pohodě. Tak, jdem na to. Mantikora, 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 mantikora. Mantikora stříbro. Mantikora ocel. No. Takže já teď dokonce mám ty vole i 5 elixírů. To je úplně šílený. Ježiš, to je tak strašně dobrý tohleto. Až to je úplně nepopsatelný normálně. Tak. Já to jdu prodat a teď mi teda ještě řekněte, jak to uděláme s tím kamením. Počkat, tohle je vážně zbroj z jedničky? Vyknu to správně? Ty krávo, tak to je vždycky nejlepší. To je skvělá, holy shit. Greetings. What do you have? Pořád chodíš do fitka, kámo, samozřejmě tam chodím, jakoby věřte mi, že jsem tam pořád 4krát týdně, je to docela děsivý, no. Je to čím dál tím náročnější. No já už třeba taky můžu akorát udělat to, že se dám 3 kameny na zapálení třeba do nějakého z těch slotů mám vyřešeno, že jo. Nebo cokoliv takovýhle se dá využít asi. To zase prodávat nechci, že jo. No. Již tady to kámo je. Tohle je co? Jo. Náhera. Tak, já jako mám co opravit, že jo? Tohle všechno je mimo. Tak, a jsem teďko já teda někde schopný vylepšit si to kamení? Já si tam prostě můžu vybrat z tohohle toho. Část teda podpálení. No, tak to mě zajímá vždycky u té ocely. Jasně. Šance za omráčení. Ok, tak to je dost zajímavý. Šance za otrávení. Jo, já se dám tady třeba otrávení. No, semka hodím třeba tu útočnou sílu. Šance za vráborání. Tak, a teďka u té zbroje tak se používají tyhle ty kundy, že jo. Silnější Irden. Silnější glyf Igny. No, to je takový jakože... Dáš se teda někde zlepšit? Dáš se někde ty kameny dát dokupit do těch silnějších verzí? Tady by to mělo jít, ne? Snad. Že jo. Vylepšení. Tady silnější runový kámen. Podpálení 5%. Ok, skvělý. Tak. Nějaká čtvrtě zadaš, že jste akorát tyhle ty glyfy kvenu. Silnější kven. Jasně. Tohle je to krvácí je taky docela zajímavý, ty vole. Toto dělá co? Otrávení. Vrávorání. A tohle je co? Průraznost zbroje.
Ale průraznost zbroje čete akorát proti lidem asi, že jo? Neexistuje nic, co by dokázalo ty vole s tím fungovat jinak. OK, takže jako to klasicky dá vyndat zpátky z toho ty kameny, ty vole. Teď se nekoukejte, obavo. Ano. Tak, dobrý. Tak. Good luck on. No a jdeme ty vole, jdeme tuto hru ukončit. Doslova. No. Semka třeba naházíme dvakrát to igny, tohle to je co? To je axí? Jo, to je axí. Kven, jo. Takže ještě to, že já tu zbroj dám asi člověče sem. Kde je to podpálení vyjebaný? Obarvej se to, nic si obarvat nebudu. Krvácení, podpálení. Já tam dám třikrát zbroj, no. A jsem nesmrtelný vlastně. A tady můžeme dát třeba ty vole 5% otrávení. Třeba podpálení. A třeba, nevím, třeba i tady to zmražení? Silnější. Omráčení. Moment. Můžou monstra krvácet? Můžou, že jo? Můžou. Chat. Ano, skvělý, easy. Tak. Dámy a pánové, tímto jsem ukončil svůj build a můžeme jít konečně hrát Zaklínače. Tak. Kde mám kámo svýho grifa tady? Můžeš prodat ten zbytek? Můžu, no. Já jsem se překlik. Tak. A máš pořád 20 000 u sebe, ty vole. To má děsivý, prostě kolik to jako najde u sebe má. Jasně. No a toto kámo asi stačí. Good luck on the tak. Podle mě jsem plně vybaven. Mám tu já někde bednu. Jo. V Corvo Bianco, ok. Takže jdeme teďko do těch. Jdeme teďko na vinici. No, toto je podle mě stejně pořád nejlepší zbroj ve hře, teda. Vizuálně. Prostě, jak to má tu spojit s tou jedničkou? Co k tomu kámo říct? Tak. A líbí se ti víc vygrát nebo tohoto města, ale no vygrát se mi líbí víc. Tak. Kde je ta bedna, sakra? Tady? Geraltův dům, který mu Zaklínače věnovala kněžna. Co tady dělají ty kočky, bože můj? Welcome home, sir. I am Barnabas Basil Ahoj, Fawlty. Barnabáši. By order of the Duchess, I shall serve you as Major Domo of Corvo Bianco. I previously served with distinction at the Nibley family manor and in Nazaire with Admiral Rompali, who, as you are certain to know, is an extraordinary demanding gentleman. Whoa, Barnabas Basil. One thing you ought to know. I'm not your typical landed gentleman.
Truth be told, this is the first real property I've ever owned. Oh, in that case, you must leave it all to me. I shall organize, see to everything, and whip the house into order. I dare say this place will soon be the most prosperous vineyard around. Great. Can already see I'm in good hands. Vineyard comes across as a place with a rich history. Know who owned it before me? Baron Rossel, who went bankrupt, forcing him to sell the estate to the Duchess. The Baron, in turn, had purchased it from Monsieur Bolius of the Headsman, a truly colorful man of Kedweni origin. He was actually a headsman? No, not him, but his great-great-great-great-grandfather. Indeed. Apparently, he was a common cut-purse who somehow secured for himself the post of ducal headsman in Beauclair. Went about his work with an exceptional penchant. They say he chopped off more heads than there are grapevines in the ducal vineyards. He never hesitated, not once. Never sliced unevenly, never botched a job. For his exemplary service, the Duke granted him a title and this estate. Monsieur Bolius, on the other hand, was an engineer in his younger years. Once retired, he settled here and took to producing wine. Sadly, misfortune struck and he lost his sense first of smell, then of taste. Additionally, he could not drink alcohol. His medic forbade it. Shame that. He gave up making wine? Not at all. He made even more of it. Began throwing wild balls to which he'd invite friends from far and wide in order to treat them to his wine and delight in the fact that at least someone could enjoy it. It's the sort of man he was, Monsieur Bolius. Mind giving me a little tour de Corvo Bianco? Not in the least. Follow me, please. I think it would be practical to begin on the hill. Takže teďka se z toho stává The Sims, jo, z té hry, skvělý. Se to budeme kámo stavět střechu. Behold, sir, your estate in all its splendor. Ty pláho. Pretty vast. Indeed. And now, sir, allow me to show you a handful of interesting details. Follow me, please. Been a major domo all your life? Yes, I come from a long line of major domos. My father was a major domo, as was my grandfather before him, as was my great-aunt. In fact, she was the one to start the tradition. Great-aunt? A hard woman. It is said that already as a child, she knew where she was going, and went there. When she arrived in Beauclair, she signed on as a chambermaid at one of the vineyards, then slowly worked her way up to major domo. She dragged the rest of the family up the same path. Víte se o to, že to se povídá? Pamatujete si tu vilu v Assassin's Creed 2? With the Duchess's permission, I have hired a full staff. Their salaries to be paid from the ducal treasury. Tam bylo takový to malý město, Not the most sightly part of the estate, I admit. But I think it's worthwhile for you as master of the domain to know where the help stays. Montergione, ano. Nebo Montergione, ano. Good fucking times, ty vole. A man who dare not down some red is a man. Baron Rossel ordered the vines in this part of the estate rooted and olive groves planted in their place. They look beautiful, protože mi po neděli začínají dokončovací práce na Phantom Liberty, tak abych si stihl vzít případně volno. Dokončováky trvají každý den pozdě do večera. Napíšu ti, Leonie. Okay. Vylepšíme všechno, čete. Já už prachy nepotřebuji. Lies your vineyard, where we grow a strain of Carfanere, one of the world's oldest, aged in oak barrels. Carfanere, nic mě zajímá, kam je exquisite wine with distinct black. Já jsem Pražák, piju pálavu, teda pil jsem, když nepiju pálavu, ale pil jsem. Have to try it one of these days. Nebo se takový nějak. Nice well. Picturesque. Yes, though it ran dry long ago. During the raucous feasts Master Bolius held, he would order it filled
with wine. There's a tale about a guest attending a bowler's ball for the first time and thus unaware of the custom. He had suffered great heartbreak and had decided to end his life by jumping into the well. The festivities were coming to a close, and the well was nearly empty when the suicidal guest finally jumped. Instead of killing himself, he merely broke his legs. To numb the pain, he drank the wine. Drank himself to death? Not at all. When found the next day, he had concluded he'd witnessed twin miracles. Water had been changed into wine, and he had survived. He retired to a monastery in the Dragon Mountains and began preaching the wisdoms of Lebioda. May a bolt of bleating lightning blast those bums at Coronata. Monsieur Bolius' wife Nina kept a garden here. Tohle by chtěla moje žena, no. Prostě zahrnu na všechny vypiky, jo. I agree. Yet nothing stands in the way of restoring it to its former glory, and once again planting it with herbs and other vegetation. Madame Nina planted diminutive, delicate flowers and herbs here. One might say their aroma still hangs in the air. You're quite the romantic, Barnabas Basil. To by bylo život, hele kámo, on to není zase tak jednoduchý, jakoby potom se staráš o zahradu, ty vole půlku svýho života, chápeš? Čeký není gay, nejsem kámo, tak jsem viděl tebe a rozmyslel jsem si to. Není záč, vole. I work from dawn to dusk's last light, then give my wife a good life. This served as an additional wine cellar in years of plentiful harvests. Bit of work and it'll make a fine stable for Roach. Follow me, please. Yes. Nebo to, co je pravda, jakoby jedna věc je to, že jakoby to, že člověk má najednou barák, tak je totální životní zlom. The cellars, voila. During Monsieur Bolis's time, wine was kept here, but Baron Rossel used it to store olive oil as well. I took the liberty of cleaning up the mess, which I made while fighting the Bruxa. Thanks, Barnabas Basil. Appreciate it. Follow me, please. You smell that? Those are the vapors of Tucson. As you can see, the facade is, how to put it, slightly stained. But one cannot deny it. A certain subtle southern charm. True, though it could use a bit of subtle paint. Follow me, please. Běž, Barnabáši. And welcome inside. On the left is the master bedroom. On the right, the dining hall and kitchen. Upstairs, you shall find the guest room, currently used for storage. Not a bad idea. At the moment, the house is only minimally furnished. Yet I believe we will, together, devise some innovative arrangements. A few paintings, for instance, would breathe new life into the abode immediately. With that, sir, you've seen the full lay of the land. Corfo Bianco is a beautiful estate. Though one must admit, time has taken its toll. Nice. Forgive me for being forward, but if you were to choose to invest a small sum towards its beautification, částka, Barnabáši. Think I'll take you up on that. Be sure to come and see you if I decide to do any remodeling. Mentioned the place could stand to be spruced up. Oh, most decidedly, sir. The question is where you would like to begin this rejuvenation. Takže co je priorita, čete? Poslouchám vás. Podíváme se na barák, jo? Ok, tak asi začneme barákem, že? To je jasný. No, to je jasný. Been thinking about the outer walls. Maybe a fresh coat of paint or some patching. If I might dare to make a suggestion, why not start with a general renovation?
I once oversaw such work at podzemí na alchemii. Vy potom máte v podzemí jako alchem table, jo. Not only did the residence positively sparkle afterwards, but we also made room to display the admiral's armor and weapons. A k čemu to je? Když máte alchemku, jak je normálně u sebe? Minus 5000. Make the place shine. I shall get to work immediately. Within a day's passing, I shall have sent for the crew which shall rebuff the admiral's residence. Jakože tam rostou mutageny. They are the finest specialists around. Highly skilled at what they do, it shall not take them too long, I wager. 2 days after they begin, your eyes will behold your residence in its refurbished, rejuvenated, beautified state. Jo, že tam můžete vyrábět, jasně, už to chápu. Ok, tak to je super. Tak jdeme dál, pozemky, jo. Got these spacious grounds, but maybe it's time to make them more useful. Oh yes, we certainly should. The way I see things, given your trade, sir, you would be wise to put in a grindstone and an armorer's table. Ano, to nebyl nápad. Start things off, don't you think? Potřebuji to na opravu zbrojí. OK. My armor needs work from time to time. You know, oil this, reinforce that. Could use a decent work table where I could do all that. Admiral Rompali once hired a specialist who made the finest armorer's tables this side of the Yaruga. I will contact him at once. Good. Order me up a table like that. Tak stůl za litr, to je v pohodě. I expect it will take at most 1 day to arrive. Will you be needing anything else, sir? In my trade, my blades get dull pretty quick. Could use a grindstone, professional grade. Of course. No one would consider that an unnecessary extravagance, I would wager. Then send out for one, please. A high-quality stone to be set up in the yard. Of course. I shall send a runner to town at once. I believe you shall be grinding to your heart's content by tomorrow. Will you be needing anything else? Takže to je všechno. Takže už nejsou žádný jiný pozemky, jo? Dobře. Know what? Changed my mind. I shall be glad to answer your every question, sir. Yeah. Thanks. Gotta get back to my business now. Jo, takže ono to... Počkej 3 dny, než se dokončí obecný úprava, takže ono to je postupný prostě, rozumím. Kdy pak je ta moje česta, ty vole, v patře? Píčo, kde je ta skurvená česta? Kde je ta plesnivá česta? Tady? Jo, tady je. Výborně. Já tam naházím ty zbraně, které nechci prodávat prostě. No a tu kočku si nechám. Tak ještě něco. Tohle je co? Já ty už mám. Taky nepotřebuju. Čekáš, až ti doručí novou postel, teďko nemůžeš použít, kámo, to je tak nefér tohle. Čekáš, až ti doručí novou postel. OK. Bože. Tak, to mi teraz jak to dopadne schválně. Jsem plný očekávání. Počkej 3 dny. Tak já mám dokonce mají chlapy i makaj, to si děláte fakt prdel, tyjo. Tak to je strašně pěkný detail tohleto. Nádhera. Akorát ta dřevěná střecha je taková jako, jak to říct, no. I've a daughter, you know. She's fit to wed.
Oh, Sophie. Dneska znám ty své stoly. Tak a tady dole je to sklepení, říkám to správně? Strange. Something behind this wall, I think. Počkej. Prohledej tajnou místnost, tady. To si děláte prdel vážně? Laboratory. Must have been an alchemist at one time. Tohle je fakt, kámo, úplně perfektní. Takže vy si můžete doplnit alchemku a potom po vylepšení se s tím teda dá něco udělat. Tak, Barnabáši, halo! Kde seš? Potřebuju tě, kundo, tady. Renovations coming along all right, Barnabas Basil? Superbly, sir. General refurbishment has been completed. And I took the liberty of adding 2 racks, each upon which you might hang weapons and armor, if you've some pieces you'd like to display. Asi to zvládnu bez nich. Likewise, I have prepared a few spots in which new paintings might be hung. In other news, the laborers dusting out the cellar have made a most unusual discovery. I believe it's something you'll wish to Kolik see. hodin to má gameplaye? The Ano. lab in the cellar? Saw it. So, one of the previous owners interested in alchemy? A laboratory? Alchemy? I know nothing of it. But I understand that to a witcher this must be a very intriguing find. It is. It was walled up. Equipment's pretty ancient too, so it must have belonged to someone who lived at Corvo Bianco before you started working here. Whoever it was sure knew their stuff though. Got dragon glass vials and flasks, stills, sublimators, vengerometers. Forgive me, sir, but I fear I don't follow. Just saying, it's top-notch equipment. True masterpieces of craftsmanship for use in alchemy. Brewing a concoction with this stuff versus doing it over an open fire? Well, there's no comparison. Then I am all the more delighted. Předpokládám, že je achievement za to, že máte hotový celý barák, bych tipnul. Starting to really like this place. Tak vy jste říkali, že on má 4 silný balíky a má nějaké karty k vyhrání nebo nemá. Shall we see to the house or the grounds this time? Feels like by investing a bit of coin, I could make the house more functional. Indeed, momentum is best maintained once established. Now that we've finished the general renovations, you might begin to consider such things as a new bed, or additional armor stands, or weapon racks. Also some new karty nemá, okay, takže tak rávo fresh test. coat of paint on the walls would do much to improve the guest quarters. Ježiš, to je toho kábo do píči je. Thinking about buying a comfortable bed. Bože. Always wanted one. Excellent idea. In your profession, rest is Jo, dneska uděláme hlavní quest. No, takhle máme jakoby baráčete a zbroj. Ono to má i hlavní quest, to DLC. Aha. Rozumím, ty vole. Order me a fine bed, please. Skvělý. Think I deserve one at my age. True indeed, true indeed. I shall send a runner at once. The bet will be in place by this time tomorrow. Is there anything else you require, Anything else? Potřebujeme výstojnu na zbroje. Could use another weapon rack. We need Got more some interesting stojans. pieces I'd like to display. I know of a carpentry shop in town which crafts the humblest lumber into true masterpieces. You need but give the word. Fine. Order the racks. Of course, at once. At most 1 day for them to arrive is my estimation. Is there anything else? Tak. Along the path, I've often picked up well-crafted, beautifully ornamented armor. Úžasný. Some of those pieces would look great on display here. I agree. It would lend the place a certain witcher's air. Shall I order new stands at once, sir? Yes. Just please make sure they're solidly made and nicely finished. It goes without saying, sir. There is nothing worse than splendid armor. No jsou jakoby asi horší věci, ale rozumím. Is there any... Pokoj pro hosty. Was wondering about the guest room. Not that I'm expecting company, but... Oh, but that is immaterial. All self-respecting homes should boast a comfortable guest room. Pravda. What if someone were to drop by unannounced? Yeah. Sooner we start on that, the better. I can tell a man of action immediately. I'll see to it myself. The room shall be ready in 2 days, in my opinion. Is there any...
Tak pozemky, jo. To je kámo, kdo tady toho do prdele je. There must be other things we can improve. What a splendidly wise idea. Začínají bavit, jak přestalo bavit právě teďko. Za ty prachy, ty vole. Perhaps renovate the stables. Yes. Or return Madame Bolis's garden to its former verdancy. Klepna. Okay. You know Roach, my horse? Well, we've been through a lot together. And since I finally got a decent place to stay, I think she deserves one too. Oh, a sturdy stable testifies to a most honorable owner. Just say the word, and I'll have them start working on it at once. My Roach deserves the best. To je bonus k... Okay, k výdrži. But finding workmen and completing construction takes time, though likely no more than 2 days. Minus 2K, no. Will you be needing anything else, sir? Bylinky v zahradě, jo. So sometimes I have to brew a potion, but I can't find the herbs I need growing anywhere nearby. Well, you're in luck, sir. The flower garden. To už je vážně overkill, ty vole, já už jsem bylinky nepoužil strašně dlouho. Seems the ideal place to cultivate herbs. In fact, it's roomy enough to plant shrubbery. Good idea, Barnabas Basil. Herbs there will save me hours of painstaking searching and harvesting. The idea is yours, sir. I am but the humble executor of your will. I believe we shall have sown the first seeds in 2 days' time. Okay, skvělý. Will you be needing anything else, sir? Tak tohle je finále, nebo tohle je jakoby hodně ještě daleko k tomu baráku? Potřebuju 2 dny, jo. Tak schválně. 2 dny. Ještě mám peněz dost. Skvělý. Druhý den. Počkej, 2 dny si dokončej opravy. Ok, takže to je znova. Nemusí otáčet, stačí klikat. Aha, tak tam jako kam se změnilo život, tyjo. Tak, vidím já nějaký rozdíl vizuálně? Ještě nevidím. Tohle jsou ty střelné zbroje, co tady teďko vidím, jo? Rozumím. Můžu sem dát třeba tyhle své slušové. Já rozumím, už to chápu. Renovations coming along all right? I am delighted to inform you we have completed our labors. You can now devote yourself to enjoying the vineyard's delights to the fullest. Skvělý. You must forgive me my temerity, sir, but I thought with all the work on Corvo Bianco completed, and with the estate looking more beautiful than ever, it might be appropriate to commemorate the moment. Sure, why not? During the tidying that preceded the renovations, I came across a bottle of Sapramento, the 1250 vintage. I cannot say by what miracle it survived, but it is here. And we've cause to open it today. And then he ran straight into the crowd, burning bouquet in hand. All thought it a part of the performance, so they only laughed, even when the decor began to catch fire. It was not until the flames engulfed Baron Mahevkin's beard that folk began to realize something was amiss and went to put out the fires. Sounds like Monsieur Bolius and Madame Nina threw some first-rate balls here. It was so. In this regard, Baron Rossel was decidedly more reserved. So tell me, Barnabas Basil, what's the wine situation like here? Am I going to produce any this year? This year is out, I fear, sir. Last autumn, a fungus destroyed all the vines. Baron Rossel had new ones planted, but it will be some time before they start bearing fruit. Assuming that is, the fungus does not reappear. That'd be bad. This Sapramento got me dreaming. It's amazing. Isn't it, though? Allow me to top you off, sir. There. Thanks.
tak máme hotovo. Krása. Takže teďka teda jediný, co mě zajímá. Jediný, co mě zajímá, tak je... Tak jsou ty mutageny, jak to teda funguje? Já vlastně do toho sklepení. Dám použít, aha. Jo, takže to je převařování mutagenů a zároveň... Jo, takhle, takže já můžu vzít třeba tyhle ty pitomý mutageny a udělat z toho zelený. A pak z toho udělat ten zbytek, já už to vidím. Jo, to bylo možná trochu moc, ale... Jakoby ano. Yes. Protože vlastně já je nepotřebuju ty mutageny, že jo? Já už všechny odvary mám, že jo? OK, a tadyhle ty... Co dělá ten stůl třeba? To je na to doplnění. Tak, a teďko, když se podívám... Tak já tady prostě můžu vyrobit ty vole... miliardu. Kde to sakra bylo? Tady? Jo. Těch mutagenů. Ty krásu tady toho, ale je to tak kotel. Máš všechny odvary, všechny, co jsem tak nějak pozbíral, tak mám, no. Takže mi klasicky bez těch chybí akorát ty červený, no, zase. Jo, máme, aha. Už to vidím. No, takže takhle bych se podíval. Tak já mám 5 dostupných bodů, který teďko nechci asi úplně jako někam dávat. A kdybych teďko dal to Cčko a podíval se. Tak jak já odemknu teďko další z nich? Já teda jediný, co můžu, tak je ten žlutý a to je tenhle ten. Takže to jsou 2 červený a 3 zelený. 2 červený a 3 zelený. OK. Takže to je alchemka. A mě teda chybí mi kolik? 1 červený a 1 zelený, že? Říkám to správně, doufám. Jo. 3. Tak, silnější a silnější. Dva a 1 těch chybějí. Jo, takže já to můžu udělat i tady. Já to můžu udělat i u těch základních. Aha. OK, takže to stačí. 1. A mám silnější synapsy teďko. Jasně, už to vidím. A pak už to je strašně o těch bodech jako takových. Tak co tam dáme, ty vole? Mutagenový odvary zvyšují maximální zdraví. Z dávkou vypitou elixíru se zvyšuješ. Aha. Koukám teď na tvoji novou extra krátkou dnešní reakci. Zrovna vidím, jak Babiš tvrdí, že naše vláda považuje za méněcenné jejich odpůrce. Rád bych podotkl, že Babiš sám nás urážel, když jsme v 250k lidech byli na Letný, že je venku hezky. Jo, tak jakoby, co ti k tomu, kámo, mám říct, my bohužel všichni jakoby víme, no. Je to pořád do kolečka. Když tam něco na petardy, no, na to kámo asi kašlu, ale jako chápu, že to taky možná mohlo by zajímavý, no. Ta transmutace tkáně je opravdu úplně k něčemu, co vidím teďko. Takže já semka musím dát zase alchemku. Takže já tam můžu dát tu synergii. Dám jí sem. A semka můžu dát něco z šermu. Nával hněvu tam dám. A jsem prostě kámo nezničitelný teďko třeba. Easy. OK. Tak jo. Jdeme odeslat postel. A jdeme dneska ještě udělat kousek toho příběhu, ne? To si tečete. Ještě kousek, ty vole. Budu se taky muset konečně najíst, ty vole. Někdy.
5% bonus ke skutečné zboje, výdrž, klepny, petardy a zdraví. Wow. Tak to je hustý. Téma zde, to se jim fakt povedlo tohleto, no. Jsem toho rytíře, já čete určitě nebudu dělat všechny sidequesty. Na to prostě nemám čas, už jsem to říkal několikrát. Klec bláznů. Já to vezmu teďko k tomu Regisovi. Podíváme se. To je vážně krásný, tyjo. Je to další side quest, OK. Takže vy chcete to cvrlikání, jo? Fajn, dohodnuto. To je zrovna velmi blízko, koukám. Oh. I've a matter of prime urgency and import. I must speak. Já se ještě zeptám, jestli mám všechny ty nástěnky teďko už sebraný. Já se podívám. Mám. Dobrý, v pohodě. Už se lek, že by mi zase něco chybělo, tyjo. Your wound. Feeling better? It's healing splendidly, though I am to avoid trouble for some time. To be frank, that is precisely why I wish to speak with you. Want me to stand in for you? Take on some trouble on your behalf? That could very well be the case. You see, there is a maiden, nay, a lady. I suspect someone's cast an ill spell upon her. A curse, perhaps. What makes you think she might be cursed? You must keep all I say to yourself, I beg you. Samozřejmě, I would můj never dare chat to be bude so úplně indiscreet sticha, že jo? normally, yet I'm troubled about her, for her. Vivian shuns the company of others. Though the fairest maid at court, she keeps men at a distance. I thus determined I would resort to trickery. Trickery? That even befitting of a knight? In war, yes. And what is love if not battle? As it were, one evening I crouched in hiding outside her seamstress's home. As Vivian emerged from it, I too emerged. Ever so gently, but convincingly další klasický hezoun, který má podle mě ženskýma čurák, ty vole. She consented. At first, Plestivý blondiák. I proposed a more scenic route. She agreed. I made kindly forays into conversation, and she even began to respond as we neared the end of our route. Ach jo. Then suddenly, mid-speech, from her mouth there flew a most hideous shriek. I stopped stone cold in my tracks while she turned red, then promptly ran off. I did not give chase that time. Ach jo. I attempted to approach her on several ensuing occasions, to learn what had happened, for I feared she had become entangled in some trouble. I noted that often, come night, she ventures into the woods, where I've seen her walk about a glade near a pool. I've striven on occasion to follow her, but lost track each time. It seemed then she'd melted into the air. Prostě typka ho nechce a typek z toho dělá, ona je prokletá. Ona je prokletá prostě, kámo. Tell me more about Vivian. To by tady byl prokletý celý můj chat do píče, chápete jako, jo? To prostě... Her mother was a lady in waiting. Her father, a klasika, no, tak nějak, ty, jo. That is all I've learned, for the Duchessa grows angry when asked about her. Vivian spends her days within the palace walls. Yet we are in luck, for she has been named the tourney's patroness this year. Thus, each participant will be granted an audience with her. Got a problem then. See, I'm not a participant. I've devised a solution already. You shall take my place in the lists and thus gain the chance to speak to her. I was looking forward to winning the tournament, very much so. Yet for Vivian, I am prepared to sacrifice anything. Tak let's go. Fine, I'll look into it. Gotta admit, piqued my curiosity. I shall be forever in your debt. Now,
We must ensure you are not eliminated from the tourney before you can meet Vivian. Meaning? Could you show me how you shoot, ride, and fight, perchance? And you must learn the tourney rules. Know how to apply them in practice. I did not mean to suggest I doubt your abilities. Everyone must train, even a witcher. Besides, the tourney contests must surely differ, require skills you don't usually apply, races above all. The choice is yours. Where shall we start? Nepotřebuji cvičení, prosím tě. Apply all the skills you mentioned on a daily basis, and against monsters, not targets and dummies. Don't need any training. Going straight to the tourney grounds to sign up. Must go to the inscription tent. Honor and glory are all true and good, but your scrolls must be in order. Kde ten stan? Je tady. You'd best behave, Trip. You're in Buckley. Kam tě může poslat odkaz okolo volebních věcí? Prosím vás, Discord, je tam přímo místnost politika. Šerin ti pošle odkaz. Já teda čtu i Instagram a čtu i Twitter, jako, takže mi to můžete poslat do zpráv. Já to pak prolezu až budeme prostě k mání. Zítra to budeme řešit, no. Zítra večer. Greetings. Want to join the lists? Naturally. We must first see to formalities, however. At Guillaume's request, I have looked into your personal history in its heraldic aspects. Really? What did you come up with? My findings show you may take part as Geralt of Rivia. What a surprise. Or as the Honorable Ravix of Forhorn. It's not every year we have a combatant who can boast of 2 crests. Which do you prefer? Je to nějaký rozdíl? Je to nějaký rozdíl teda? Vem si Geralta z Rivie, prosím. Dobře, tak já budu Geralt. I'm Geralt, not about to fight under a false name. You may now take the shield bearing your crest. I'm a witcher. Shields aren't something witchers ever use in combat. Who mentioned using it in combat? Not I. The shield commemorates your participation in the tourney. You may take it as a souvenir. In that case, thanks. Have you been instructed as to the tourney's challenges, prizes, and vows? If not, I do hope you will allow me to tell you about them. Už jsem to, kámo, dneska slyšel stovky, ty vole. Feels like I know everything I'd ever want to know about chivalric tourneys. Splendid. In that case, you must make your vow. Upon what would you like to Přísahám na swear? své suby. Všech 5. Na lásku své paní. I vow on the love of my lady, Yennefer of Vengerberg, to respect the chivalric virtues. Teďka tam imagine tam mít trhys, prostě lol. Succor you in your endeavors to overcome. Sign here, please, then fill out these forms. That is all I need from you. Now, as arranged by Guillaume, you shall be fitted with appropriate armor for the tourney. Shiny. You have also been assigned a tent for the tourney's duration. It stands near the arena. Good luck. Co to bylo s tou šatí včera? To byla krátká romance, bohužel, no. Bohužel. Proč vypadám jak... To je pak Pavlův merch, what the fuck? Jako aspoň jsem vidět teda, jo, jako, ale... OK, dobrý, jdeme na střelnici. Let's go. Ta druhá ještě horší, aha, tak to je skvělý. Geralt, well I'll be. Have you decided to turn knight errant? All jesting aside, here on a job. You in the tourney too? Am I? Ha! I shall square off against Rainfan of Atre.
I saw him just moments ago. A nervous wreck. Stuffing his nose with fish steak, no less. As if that would aid his determination. Guessing that's against the rules. But who's to tell the Nefgadian what to do? Listen, Geralt. I've a tip for you. Stefano. The timing of your marksmanship duel is such that you shall have the sun in your eyes. Makes no difference to me either way. Or will it give you any pleasure? Since, as it is, we must both wait, play me in a round of Gwent. Should you win, I shall swap with you. Dáme si Gwent, není problém, kámo. The sun is no hindrance. Není problém. Never turn down a round of Gwent. Lehce, no. Doslova, kdybych, kámo, ten Gwent nehrál třeba vůbec, tak podle mě už jsme jakoby dávno dohráli i toto DLCčko. No dávno asi ne, ale... Tohle je Frangela, Francesca. Jo, to je mráz. Člověče, vážně akorát záleží, že Patrik má na 100% týry 120 hodin. A já bych řekl, že mám teďko třeba 70, možná ani to ne, ty vole. Myslím, no. Minus klep, no. Tak, you don't skip Gwent. To záleží. 35. Já člověče mám podle mě ještě minus 70. Se musím podívat. Klade umírá ti stream, umírá, no, tady máš permu. Skutečně máš pravdu, mám jít do jednoho divákem. Tak. Další kokot, tyjo. Já to asi udělám takhle. Jo. Ty vážně, to je remíza, jo. Já dám asi na prázdnou u Logiercha teďko. Zajímavý. Tohle bude mít 16. To jdeme, kámo, vážně all in v první hře? Tak OK, no. Já mu asi tam dám toho Spiny. Vynechal tak. A vyhrál jsem o 1. Easy. I congratulate you. We shall swap as agreed. We've passed the time rather nicely. Lady Vivian should appear forthwith. I'm off to face my first challenge. Good luck. Tak střelnice, ty to snad zvládnu. Fair knights, I salute you. The honor and duty of tourney patron have fallen to me this year. Fight honorably, so that I may bestow upon one of your number the tourney's grand prize. You have sworn your vows. Ano. You have readied body and soul. Ano. The time has come to test them. Ano. Behold home Akispark of the Mechtian royal line.
His name's quite the mouthful, a true challenge to rhyme. His targets to be hit centrally and true are the ones in blue. Against him, Once new in blood, blue. a knight unknown till now. Sir Geralt of Rivia, give us a bow. The targets he must with his quarrels thread are red. Rozumím. May the better man win. A ty bych střílí s lukem a já střílím z kuší, jo? To je super moc fér, ale dobře. Like a lover ghostly grasping but one fair teat, girls half strewn with joyous victory and bitter A jsem moc rychlej, promiň. Ano. Sir Geralt of Rivia had trounced his foe, pounded him soundly, immersed him in woe. Oh. Oh. Your prize, sir. A crossbow adorned with your crest. I congratulate you. Thank you, my lady. My medallion's vibrating strongly. Can only mean one thing. Magic. The explanation is disappointing, I'm afraid. The fragrance I use, it's mixed by a sorceress. Počkej, what? Jak to souvisí s tím questem? To an opponent such as you is a victory of its own. Accept my congratulations as well. Thanks. Good work! In the interim, I managed to determine which tent Lady Vivian occupies. Perhaps you could find a clue within it. You're right. Vivian's cursed in some way. Sensed it when she opened the tourney. In that case, we've no time to lose. Let us go. Počkat, co? Počkej, co? To byla ta Vivian? Yeah, let's go now. To byla ta Vivian. Aha. Počkej, what the fuck? Teď jsem úplně zmatený normálně. This is her tent. You must look inside. Search it. I shall hoot like an owl should someone approach. Jako výmluva čarodějka mi míchá voňavku je vážně zvláštní, to jakoby chápu. Aha. Claw marks, that's clear. Not sure what beast left them, just that it's big. Další dírka teda, jo. Thou hast dove's eyes within thy locks. Thy lips are like a thread of scarlet. Thy two breasts magic at work here. Aha. Je plešatej. Vypadá snad jako děvka. Cože? Stream ti nepomírá, stále máš nás stále fandy. Yen's not the only one with a fixed color scheme. Děkuji, Jirasi, děkuji. Je to chábr, je to tak. Dostala dneska můj jediný donate, normálně se mám pocit. His and salts. Used to make compresses. Someone approaches, quickly. You were supposed to hoot. We shall speak later. We must return to the tourney now. It's time for the second contest. Sirs, what seek you in my lady's tent? Inspiration? Be gone from here. Zajímavý, je to, že Vivian se buď maskuje něčím. Why were you in there? Tourney business. Nothing of import. Tak jako asi je teda úplná kravina to, aby mi vybroval medailon jenom kvůli tomu, že má voňavku. Jo, teď se jdeme konit. OK. Behold, gallant knights and ladies decorous. Gaze at the host assembled before us. Look upon chivalry's best and most storied. Come from far lands, here to seek glory. Hear now their names as I shout them aloud. Say for their titles, of their presence be proud. Halmarin, the Baron of Lonfall.
Linus of Metina, Rainfarn of Atra, Hormakaspark of Mecht, Donimir of Troy, Guy de Boisfren in service to the Duchess, Delwyn of Craigiau, Count Ty of Dondal, Ansay of Lyria and Rivia a prince, Geralt of Rivia, for Gregoire of Montgorgon let out a roaring cheer, the faint fire of silence, tawny champion from last year. Today's winner of contests, his victory to secure, shall face a Gregoire in a challenge severe. Does ignorance demand a bard intercede? Does someone need telling how tourneys proceed? How dare you enter a tourney for nobly born knights? Your knighthood came through the grace of my mother, me, Queen of Lyria and Rivia, whom you treacherously deserted mere days later. Your presence here is an offense to my honor. And yours is an offense to my eyes. If you're done, step aside, Prince. The tourney's protector, the mate Vivian. Her beauty entrances both beasts and men. My heart's greetings, dear knights. May my grace guide you and show you the path of honor, valor, and glory. Accept my wishes of good fortune, sir, and devote all your strength to the tourney, and only it. The time has come for you, Sir Knight. Mount your steed. Swift be your flight. Ladies and gentlemen of lineage illustrious, soon steeds shall swarm like ants most industrious. To beat time's passage they'll ride like the gauge. What a sight to behold. To čo je za hra, prosím odejdi. To je výměna názorů v chatu prostě, ty vole. Before us Geralt from Rivia come, fast as the wind, bright as the sun. Tady teda třetí donáte X. Děkuju, Várko, děkuju. Boj v sedle. Aha. Počkej, proč bych bojoval v sedle? To s tím ujedu, lol. He's up. We the thunderous roar, hoofs pounds the ground. No legion of drummers could make such a sound. Jo, takhle. Já jsem ho netrefil? Jak jsem ho netrefil? Určitě jsem ho trefil. Let's go. Klepno! Už je to tak debilní kůň tohle. What happened to it? Kámo, tohle bych určitě chtěl dělat na PlayStationu 40. Určitě bych to chtěl dělat, kámo. Ne! Konečně. Počkej, kudy mám jet? Jdu správně? Doufám, že jo, tak vole. Tak, pojďme. Jo, je to teda úplně jedno. Počkej, to si děláš prdele, kámo. To jsem určitě trefil tohle.
Protože to fakt nestěnu normálně. Ne! Takže load a znova, jo? A failure, a loss, a tragic tip. Let us hope with his sword he makes no... Bože můj kámo, píči, matka, skurvená. Skurvená dětská karetní hra, vole. To je fakt zvláštní, ale jako byste viděli, že já jsem to doslova vždycky pustil, takže já to musím pustit ještě daleko dřív předtím. Truchlivý pád, no, tak nějak to jo. Tak. That's it, Roach. And he's up. We the thunderous roar, who pounds the ground. No legion of drummers could make such a sound. Ne, kámo, takže já musím prostě později to udělat, později. Neděti poslat, taky to je málo času na to, no. Co jim to máme říct? Jo. Takže úplně ideálně naklonit se a zkusit to přímo k tomu. To si děláš prdel. To si fakt děláš prdel, ale normálně. To si... What the fuck? Ty kámo, tak tohle... To si... What the fuck? Děláte, co děláš, vole? Takže jsem jako vlastně v hajzlu teďko, jo? Ty kámo, se mě nedá udělat tohle. Co dělám špatně? Co dělám špatně? To je jakoby, kde já mám přesně máchnout, abych to trefil, toho panáka? No mně přijde, že ten hitbox je nějaký úplně na random. Kdo to má dohraně řebetá přesně ten timing k tomu? Tak 5 metrů před ním, takže daleko dřív to ještě musíš udělat. Než to dělám já. Jak to je vážně totální bullshit tohoto, ale jinak. Ne, kámo. Prostě, what the fuck? To bylo moc brzo. Tak to bylo tak méně než 5 metrů tohleto. Ty vole. To je fakt na random tohle. Trefal jsem to, jo. Tak. Ty to si děláš prdel. To si fakt děláš prdel, kámo. Kámo. Tohle je tak strašně random, ty píčo. Já to motám po té levý straně teďko, jo. Tak to je druhá střela. Tak ver nějaký panák. Co to dají jako sami?
tady. Kámo, to není možný, ale. To není možný, do píči. To je, kámo, tak strašně na random tohleto. Co to je do píči za hitbox? Ber to zprava, a to není o tom být zprava. Tam jde o to, že ten timing vypadá tak, že ty seš přímo u toho a buď to prostě promáchneš nebo přemáchneš. Dá se do nich jí střílet? Dá se do nich vážně i střílet? Mám to zkusit teda, jo. Tak pak co tady řešíme, no. OK. Jo, stihnu to. Počkej, co? Tak taky asi úplně nejde tohleto. Takže nejde to. Ty kámo, tohle je fakt. Kámo, tak co dělám špatně do prdela? Prostě doslova jsem přímo jako trefil toho panáka a nic, takže ta hra prostě má rozbitý hitboxy teda v tomhletom. Včetně trolí. Je skvělý, tak jste výborní, ty vole. Prtele, ty jo. We the thunderous roar, whose pounds the ground. No legion of drummers could make such a sound. Prostě to drž, no. Prostě to drž, no. Pojďte jako zkus hádat, prosím, co to je za otázky tohleto, jako. Ne, nechápu. Nechápu, ty vole. Tak toto nějak na random vyšlo. Tak, tady je ten pravej, jo. No, tak to vypadá dobře. Tak to vypadá dobře. Ty vole. Tohle fakt není možný, ty píči. Takže čím jakoby díl jdu, tak tě mám míň targetů, jo? To chápu správně. Tohle je kolikátej? Tohle je 9? 7. Nádhera. Prkený ovládání, ty vole.
style, such grace, such speed. To watch was a pleasure, a treat indeed. Já byl to kámo fakt ladný, ty vole. Fakt ladný jak moje hlava třeba, ty jo. Fair night, we shall feast from eve till dawn's first light. The finest of wine and food shall be served. If you've blood in your veins, come collect what's deserved. I congratulate you. Here, your price. A saddle adorned with your crest. Many thanks. By the way, my maid saw a man with white hair sneak out of my tent. Did you know who it might have been? No idea. How juvenile. Congratulations on your win. In stellar style, no less. Ah, I no longer regret I was not able to participate. Almost. We must drink to this. Come with me to the feast. We shall await Vivian together. Lead the way. So, any thoughts on Vivian? Her beauty's striking. Možná až moc, no. Still too early to say anything I'd be willing to stand behind. Managed to figure one thing out. She uses powerful magic, masking illusions. Do you mean to say she might in truth look different than she seems? Only guessing right now. We've still some time before Vivian arrives. Let us drink. To je taková taká šerm, taká správně. To jsem přeboril. When I first laid eyes on her, I finally understood what all those poems and ballads were trying to say. Love's not poetry alone. Sometimes it's prose. Sometimes it's just plain ugly. You say that only because you do not know Vivian as I do. A life with her would be sweetness itself. Actually, you don't know her all that well either. Hozená rukavice? Your presence at this tourney is an affront to my honor. Ale. I demand satisfaction. Literally hozená rukavice. The nearest brothel then. Coward. Mounted combat in the main arena. Já nechci bojovat na koni, píčo. Since you insist, I'm all yours. You shall bitterly regret deserting my mother's army once I'm done with you. May the blood I will spill wash away the stain of your cowardice. Let's get this over with. Quick. 3, 2, 1. Stop! Já tam můžu používat ten, jo. Geralté. Přestaň. To není možné. Geralt dostal kritický útek. Proč? No konečně. Výborně, kámo. Velice ladnej. Skvělý. Nevěřím, kámo. Stůj, debile. Pojď sem, ty píčo. Bože můj. Zastav toho skurvenýho bílého koně. Bože. For reasons unknown except to them, the gods have chosen to punish me with defeat. But do not think your cowardice will be forgotten. Damn it. You still going on about that? Need to clear this up once and for all. Had to abandon your mother's camp back then because someone else needed my help. Badly. Couldn't refuse them. Didn't want to, in fact. You mean to say you had a secret mission, set off to accomplish it, having vowed to tell no one of its nature, until you did? Something like that. Minus the vow. And,
I'd still rather not divulge the nature of my secret mission. Can you accept that as justification? In agreeing to duel, you proved yourself a true knight. Thus, I accept your word as that of a man of honor. Glad to hear it. Now I got work to do. Takže to je zase reference na knížky, tohleto. Rozumím. Je to dá čím dál tím víc, no, poslední dobou. A jako tady nás čeká třetí výzva a konec toho questu bych tak tipnul. Turnaj ještě. Luxo, najdeš to v Gwentu ve hře. A propojeme accountem. My heart swells to behold this beautiful celebration of valor and honor, and to witness you, who embody the chivalric virtues in your lives, strive for greatness. Yet, after a time of combat must come a time of peace and respite. Thus, I invite all who fought in the tourney to this feast held in your, and none other's, honor. And should any among you crave solitude, private tents await you nearby. The group melee shall take place on the morrow. Glory shall be within grasp for each and every one of you. The best among you shall have the honor to face our reigning champion, the famed Grégoire de Gourgon, victor of last year's tourney. Celebrate, make merry, revel as you will, yet be mindful of the trial that awaits you tomorrow. Follow her. We shall meet in your tent before your last contest. You must help her. No, otázka je, co to je help, no. Vivian! Je ta ženská? Jo, tady. Myslím si tomu jasně. Stalker, ano, tak trošku. Strange. Was sure I'd find her here. Počkat, co? Co to je za ptáka? Flew off. Worth going after. What? What? Looks like the bird's leading me somewhere. What the hell? No, to bych se musel dostat, tyba, nějak odsud jako rychlejc třeba. Ty, jak rád, vlastně tě můžeš... Děkuju. Kolik máte to save hodin? 88. Tomu se kámo nechce moc dá věřit, ty vole. 88 hodin mám nahráno. OK, tak to je daleko víc, než jsem čekal, to je daleko víc. Jakože to je daleko víc, ty jo. Au. Počkej, už jsme u něj? What? Lost your nerve? Takže on se vlastně postupně posouvá, ten pták. Jo, už to chápu. Pojď, klapně jeden. Kámo, ovládání toho koně je fakt nejhorší část celé hry normálně. Do prdele, ty vole. Kdyby to bylo jednou, tak nic neřeknu prostě, ale to je každý 2 minuty normálně.
Bože můj. No to je prostě potkávat ty vole ty. Pantery po cestě. Tak pojď. Bird flew off over the hill. Might be quicker to pass through the cave. Tak jsme už možná byli, ne? Jo, tak asi koukám ke mně. Zjevení, kámo, co to je ztraceně za mobku tohleto? A, máme ptáka. Interesting, takže pojďme dál. Ty krása. What? Witcher. Lady Vivian? Counted on me getting lost. I did. I thought you no different from the knights. Good at tourneys, hopeless in the face of true danger. I was mistaken. Hear you come to this clearing often. This is where it all began. And as I was not able to evade you, save myself from you, then I want it done here. In this very spot. With no witnesses. Want what done? While you are a witcher, you were hired to kill me, were you not? Then do so, now. And do it quickly, I beg you. I shan't resist. Witchers only hunt monsters. And even then, not all. You're no monster. Then what am I to your eyes? Most likely you've been cursed. Don't know who by or why yet, but hope to find that out soon. If you've no contract on my life, why take an interest at all? Did Guillaume put you up to it? Is that why? He wanted to help you. Asked me to do him a favor. Frankly, if I can do something for you, I'll do it, willingly. Why should I trust you? 'Cause the Duchess trusts me? 'Cause I'm a freak, too? 'Cause cases like yours are my bread and butter. Take your pick. You shall not turn on me. Use what I say against me. You shall not tell anyone? You got nothing to fear. Came here to help you, and I won't peep a word to anyone unless I decide it's absolutely necessary. So be it. I shall tell you what my mama once told me. When she was with child, expecting me, Jako je she hot, and my že to je to father spent pták. much time together near the wood, here in this clearing. Mama loved to listen to the orioles sing. She would stroke her belly and say, "My daughter should be as beautiful as that bird. Such is my wish." But a creature dwelt in the wood who envied my parents their happiness. One day it appeared before them to say the whole wood belonged to it, and they had dared to delight in something that was not theirs. It demanded payment. And when my parents said that they had nothing, it claimed their unborn daughter as its own. What happened after that? Nothing at first. I came into the world a perfectly normal child, and my parents forgot that day's events. But 15 summers into my life, the curse began to show. Initially only when the moon was full. But now it's advanced so that even in daytime I must use magic ointment to mask its symptoms.
to look normal. Thus, I thought someone had discovered my secret, then hired you to kill me. In fact, I was resigned to death in coming here. Perhaps death would be preferable to my complete and permanent transformation. For I fear that is what lies in store. The curse. It could be reversible. Once ran into a baron transformed into a cormorant, ostensibly for good. Managed to cure him completely. And you truly think you could do something like this for me? Can't guarantee a thing. Tough case, yours. You were cursed before birth. That alone complicates things. Yes, ma'am. Also, you claim the curse is increasing its hold. Symptoms are progressing. Could try transferring the curse onto someone else. What? Out of the question. I shall not allow it to ruin an innocent life. Is this the only method you know? Only one that's completely safe. So there is another. All right, there is another. Ancient ritual. We'd need an Oriole egg. Should release the curse's grip permanently. Gotta warn you, though. Could have serious consequences. Consequences? What kind? Curse was cast before you came into this world. Ritual involved transferring it to an as-yet unhatched chick. You'd be free. Thing is, you could be left with the average lifespan of an Oriole. 7 years. I understand. Alas, every rose has its thorn, and there are no happy endings. Yet, truth be told, I never thought I would get one. I came here prepared to die, yet you wish to give me 7 years of life. Real life, free life. This is no dilemma. I agree, wholeheartedly. I see why. I understand. Don't have to decide just yet. Think it through. I will. They must miss me at the tourney grounds by now. Shall we? Return. Let's. But are you gonna... Yes. I cannot appear there all in feathers. Pardon me for a moment. Jak to jako funguje tohle, what the fuck? Prostě vleze do vody. You can change at will? No, but I discovered the water of this pool helps. Je takhle, to Its dělá to effects jezero. are brief, but I can always be sure of them. Interesting. Come. Jak beru to zpátky, ten quest je fakt zajímavý. Tak jsem překvapený teda z toho, jakoby vážně, no. Then speak, man. Can you not see I'm out of my mind with worry? What ails her? She asked me not to talk about it. But I want only the best for her. Perhaps I shall be able to help, or, I don't know, console her at the least. We were both right, actually. It is a curse. One that's transforming Vivian into a bird. Her condition's getting worse. Gods! A curse that is a worse affliction than disease. What now? Can you help her? That'll depend on her. I'll try if she asks me. Significant risks involved, though. Shortening her life to about another 7 years included. What? This is not what we agreed. Doesn't matter what we agreed. It's Vivian's decision. She can either try it or not. Of course. But I could not live in the knowledge it was I who brought an ill fate down upon her. Heard of one other method that could work. Curse could be lifted via her reflection, say in a pool of water. What? Thing is, we'd need someone who'd willingly assume the burden of the curse. Take it on in her stead. You mean become a bird themselves? Theoretically.
See, curse grows weaker once it's transferred. Might end up as just an appetite for seeds and worms. All outcomes are on the table, though. Death included. Okay, tak to je jako hoď si kostkou, kámo, skvělý, no. Just as King Fridank's knight did for the beautiful Queen Sero. Knew that already. But are you prepared to swallow bugs for the rest of your life? Yes. To mě znamená, jak to skončí, tohleto sakra. Which method do you believe to be best for Vivian? Don't know yet. But you have some notion, have you not? Do not tell me you seriously consider drastically shortening her life when I stand prepared to shoulder the burden. Takže máme si vybrat, jo? Ježiš, kámo, to mě fakt zajímá. Zkusme to s tou vodou. Let's go. Method using a pool of water is better. Poses no threat to Vivian. Naturally. You must know you can count on me. I shall bear it all. But Vivian, I fear she might be too proud to agree to such a thing. I'll meet her after the last contest. Talk to her. Yeah. She could agree. I'm counting on you, Witcher, and I'm content we finally know something. What now? We know all, so you need not see the tourney through. You could withdraw. True, I shall get an earful from the Herald should you fail to show for the last contest, but it's nothing I can't handle. So, what will it be? Tak asi dokončíme ten turnaj, ne? I don't back out of anything. Je to fair. I'll take part in the last skirmish. Besides, Vivian will be busy till the tourney's end. Indeed. In that case, you must meet the other knights of your team. They await near the arena's entrance, by the training ground. Got it. Thanks. Příště mi akorát čete řekněte, že ten sidequest je na 2 hodiny. To jsem jako nějak nečekal teda. Vlastně takový 3 malý questy dohromady tohleto. Reálně. I shall be captain of ours. That means you shall do as I say for the duration of the fight. Is this clear? Palmer and Alonso will lead the opposing team. With this skirmish, we commemorate the Battle of Fox Hollow of 1218. When a hands of southern outlaws led by Haller the Brown attacked Tucson only to be driven off by brave knights, thus setting a precedent. Since that day, knights errant have guarded the duchy's borders. Palmerin drew the short straw, so his team shall play the barbarian Haller's men. Any questions? None. I doubt you will do us any good. You know nothing of knightly combat as a witcher. Try at least to stay out of our way. It is time, gentlemen. Take your weapons and proceed to the arena. Tak co se kámo kde pokazí, ty? A cheer for the knights, the ladies, the lords. For our next entertainment, the teams shall cross swords. 2 rifle crews, 2 coteries shall fight full tilt till one's dropped to its knees. Who virtue ignores or lance blows unclean shall forever be branded as shameful, obscene. While the knights prepare, let me say I'm elated to behold such a crowd on edge, breath baited. Whoever here wins the past champion shall face. Jako ta kvalita těch cutscén je vážně teda úplně jiný level v tom DLCčku. Tak pojďme. Let us begin. Poraz soupeře. Crowd, race a ruckus. Blood, sweat and tears shall soon follow in buckets. Cut, slice, smash. Attack! -2. For the Duchessa! Nádhera. The world's never seen a fight quite so glorious. For showing such verve, each knight was victorious.
Yet at tourney's end, but one champion may reign. Today it is Palmerin, all praise to his name. Like lions, like leopards, so fierce fought his host. To them give your cheers, love, esteem utmost. Palmerin de Longfall and Gregoire de Gorgon, two knights of high valor shall fight to be champion. Geralt of Rithia shall not stand in La Belle. Though hopes he raised high, of victory short, he fell. Počkej, what? To the tired Tremenda, we salute your endeavors. Return to your wives, your loves, your whomever. Počkej, já to vůbec nechápu. Co se takhle stalo? Teď jsem zabil 4 z 5? Prohrál se jak? Dal tě hit? Já jsem na konci umřel? To není pravda, já jsem normálně mohl... WTF, já jsem normálně mohl hejbat v tom kombatu. Tak to jsem třeba nějak vůbec tam neviděl. WTF. Ach jo. Tak, bude ten load trvat ještě dlouho. Jedem. To jsem teda vůbec tak nezaregistroval, třeba vůbec, kámo. Let us begin! Count Resurrecus! Blood, sweat and tears shall soon follow in buckets. Takže nemáme rašovat ani prostě, jo. From the right! Now! You chose holy witcher! A tak možná, že to je lepší. Možná, že to je prostě lepší. Aha. Oh my! That must have been painful. Like a thorn to the heart, only more painful. Done. Easy, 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 easy. The world's never seen a fight quite so glorious. For showing such verve, each knight was victorious. Yet in tourneys as in life, but one champion may reign. Today he is the one. Praised be his name. He felt a whole host, slew the most. To Geralt of Rithia, who the strength of lions boasts. He sailed through all trials, each test he passed with ease. But now awaits the last. Will it bring him to his knees? For Gregoire de Gorgon, who on this ground's last won, shall spar him for the title, and the day is done. To the tired Tremenda, we salute your endeavors. Return to your wives, your loves, your whomevers. Whoever's, jo. Takže to je celý turnaj dan. Možná. It is time. Step into the arena. Should you suffer grievous harm during combat, have you any last wishes, any misses? Teďko to je 1v1 proti šampionovi, jasně. Thanks, I'm fine. The Witcher of Rithia, Geralt his name, though aged be his visage, do not disdain. His locks true are white, but he was born to fight. Now entering the grounds, a titan of infamy, Gregoire de Gorgon, victor of last his tourney. I wish both combatants good fortune and fame. Může používat znamení a takhle nemůžu. The titans locked stairs, ferocious and spry as wolves hunting hares. Mesdames et messieurs, our victor, our champion, the unequaled,
and silence. Grégoire de Gorgon! Hip, hip, hooray! Hooray! And now a few words from my sponsor, the Tufo Vineyard. For strong bones and teeth, drink Tufo. A wine for your teeth, a wine for your soul. Yeah, the crowd cries in shock. The guard seems weak. Will he survive? His fortunes look bleak. Zkusme to teda vážit, ty vole, jako bude takovýhle férovej fight, jo. Mě zajímá. Teď. Má dát 3 typy úderů, prostě, který vždycky udělá stejně. Férovej fight. Férovej fight. This year's champion! A sight to behold! He defeated Grégoire de Gorgon! Hail Geralt! Herald! As patron of this grand tourney, I've the honor to decorate our grand champion. His vow he made upon his love for his heart's captor, and it was doubtless this vow that carried him to this splendid victory. He showed great courage, great strength, great meč do sbírky, ano. He fought nobly with honor, and thus rightfully deserves the title of this year's champion of the arena. I need to talk to you. Not now. We shall meet later in my tent. I've duties to attend to, as do you. Folk will guard you. Meč Geralta zřejmě. The least you should do is wave. Bych to dal možná spadl dolů, tyjo. Greetings, my lady. Have you decided? I have. I stand by all I have said. I wish to endanger no one and thus choose the method involving an egg. Já rozumím. If it's to be the egg of an oriole, takže ona se vybere stejně. There is a nest in my clearing. Might you explain the nature of the ritual? Its exact course? Sure. Want to tell you something, though. Think we should try the alternate method first. I was clear. It is out of the question. Let me finish. Second method's less than reliable. To put it simply, might work, might not. But it will. I shall save you, O lovely Vivian. Why are you here, sir? This is a private conversation. No need to be sharp with him, my lady. And if I'm to help you, gotta do one thing for me. Hear what Guillaume has to say. Is that an ultimatum? Looks to be. Be not angry, my lady. You no longer bear this burden alone. I know all. You told him? Nah. I know a curse afflicts you. A curse which grows more severe by the day. I understand how you feel. My aunt, Countess de Launful, once contracted a strange illness which ate away at her from the inside. She grew weaker by the day, the light fading from her eyes. I remember her saying the worst was not the pain, but losing mastery of her own body. She was so helpless. I fear you feel the same. The Witcher knows a way to lift the curse from you and let it rest on me.
I wish to do this, to take it from you, Vivian. Why? Because I love you. I might have died in the arena. I sought to slay a Shaelmar for you. But now I see the fool I was. Now I see how I risked my life for no purpose. Yet, with this, I can truly do something for you. I do not wish to inflict this horror on anyone. You saw how it looks, Witcher. I turn to you as one elder and hopefully one wiser as well. Do you think this a good idea? No nápad to dobrý není, ale chat to chce vidět, takže jdeme na to. Worth a try as I see it. Original curse fell on an unborn child. Doubt it'll take hold as strongly when transferred to a full-grown man. You've now heard the expert opinion. Let us do this together, Vivian. Very well. I was prepared to die. Thus I am also prepared to attempt something mad. Now we must go to my pool in the woods, yes? Yes, let's go. Everything's agreed, so no point wasting any more time. Let's go. Ty bláho. Já jsem jednou řekl holce, že jí mám rád, od té doby se nebavíme. No, byla prokletá? Pokud ne, tak to chápu. Bude zde dvojí pták, no tak to jak by bývá, no. Jo, možná bych se mohl vyléčit. She passed on. Die, beast! What? Jak die, beast? Jo, tohle pantera, aha. Ty kočky jsou kámo hrozně ty nimble, no. Čau, mamate, čau. Abys nebrečel, že ti neplatíme. Tam brečel vždycky, ale děkuju. So, this is my true form. It is not too late. You may still change your mind. It will bring no shame. My mind is made up. My resolve is firm. If you can handle it, so will I. You are beautiful to me, even as you stand now. Tibetský Twitch chatter, no prostě. Má to kozy v pohodě. Ach jo. Oh, that's clearly rubbish. Yeah, no. Shut your eyes, both of you, and don't move. Guillaume? Yes, my love? If you become as I am now, I wish you to know I shall not leave you. To říká každá, no. Realita bývá trošku jiná teda v tomhletom, jo, ale... Picture yourselves reflected in a pool of water. Focus on that. Now, open your eyes. Damn, I think it might have worked. Kde jsou? Vypadá to, že oba dva žijou. How do you feel? In general, you feel it change, Guillaume? I was struck hard, as if by a battering ram, but now I feel not at all different. Apart from a slight itch on my skin. Are you certain it worked? Yes, something happened, definitely.
Must be an intersection beneath this pond. Powerful magic at work here. Look at Vivian. What now? Now you get to live together, happily ever after. Still, watch yourselves carefully. Notice any troubling symptoms, find me. Naturally. I thank you, Garrett. Oh, and your payment. Let's go. At last, I've so much to make up for. North to attend, distant lands to see. Free at last, as a bird. Ha! I found you droll. I had not noticed before. But you will not fly away without me. That remains to be seen, I think. But I too must thank you, Richard. Don't mention it. You Přesně take jak jsem care, říkal, both. kámo. Jak to tak končí? Kdybychom vybrali tu druhou volbu, tak to končí tak, že ona má 7 let života. Takže to skončí jakoby špatně, ale přitom jako... Skončí to prostě. Jo. Necháme hrdličky bejt, ty jo. Do toho jezera se ještě podívej. Jakože fyzicky se tam mám podívat. Když čekáš ve hře 7 let, tak ji najdeš ve hře mrtvou. Leta se to má video. Kristovy rány. To jakoby hra ten čas trackuje až takhle moc teda, jo. Tak to je docela děsivý teda. Come on, Roach. Tak jo, tak já dojedu domů. A pobavíme se o zítřku společně. Plá. Ne, jakoby neironické detaily v této hře jsou udělané. Nebudu říkat perfektně, ale takže to člověk chce hledat, no. A to je skvělý. Když jdeš druhou stranou, můžeš ji potkat v Novigradu šťastnou užívat si života, ale je tu easter egg, že když medituješ 7 let, tak ji najdeš mrtvou v jejím pokoji. Jasně, rozumím. Děkuji. Tak já se tady vlezu do svého zámečku. Krásného. Člověk, já mám zajímá to mečando, který jsem dostal. Úplně k ničemu. Rozumím. Ještě aby to tak k něčemu bylo, ty vole, že jo. Takže můžu se tady třeba vystavit. Meč hrál to zřejmě. Ano, skvělý. Tak. Máš vlastní šato, podobně jako Babiš. No. Tak to záleží, OK. Takhle, přátelé, já jsem live dneska celý den, takže se s váma dneska rozloučím. A jdeme se domluvit na tom zítřku. A naprosto upřímně začíná mít takové těžké obavy o tom čase, protože jsme toho dneska moc toho hlavního děje neudělali. Takže bych vás chtěl poprosit, jestli tady někdo, v chatu to má dohraný 100krát, Divert a ostatní, Latilius a tak. Jestli byste mohli dát třeba dokupy jakoby seznam těch sidequestů, který bychom prošli, a vedle toho prošli ten hlavní příběh. To by tak nějak asi vycházelo, ne? Prostě, že prostě nebudeme to dělat všechno, ale projdeme toho nějakou větší část. A já pak prostě můžu to zvládnout, což myslím, že za ty 4 streamy podle mě úplně v pohodě zvládnem, že jo. Takže dáme. Udělej to všechno, hele, na to není čas. Nebo nevěřím tomu, že bychom to dokázali stihnout, takhle bych to vzal.